Já děkuji, děkuji řečníku především za disciplínu, protože musím říct, že to jsme tady v pražské škole alternativ asi ještě neměli, že bychom ty úvodní slova skončili zhruba za 50 minut. Takže to je takový první rekord, ještě k tomu v takovémhle složení. Ano, myslím si, že to je takže o to víc budeme mít možnost. K diskuzi já bych jenom stručně shrnul některé základní myšlenky, které, nebo důležité myšlenky, které se mi zdály, aby nezapadly, abychom si je připomněli. Na začátku kolega Blaha zmínil to, co vlastně souvisí s tím zítřejším dnem, že totiž pokud chceme lidská práva, tak nestačí o nich jenom mluvit, ale musíme jim taky něco věnovat, což znamená, že musíme taky nějakým způsobem financovat a nepodmíněný základní příjem je jednou z těch věcí, jak financovat naplnění lidských práv. A připomněl teda taky tu diskuzi, která se děje jak v těch sociálně demokratických stranách v Evropě, tak taky v sociálně demokratické frakci v rámci toho, té evropské občanské iniciativy. Samozřejmě tady zaznělo především od pana Hudečka, že velkým problémem v těch diskuzích je nejenom financování, ale i další technické aspekty, které s tím souvisí a myslím velmi zajímavou myšlenkou bylo také vlastně ty naše pozitivní i negativní zkušenosti s tím, řekněme, s tou snahou o sociální zabezpečení v rámci reálného socialismu. Kolegyně Wagnerová z Pirátské strany mluvila o tom, že pro Piráty je důležité, tak jako třeba i pro Zelené, nastartovat celkovou diskuzi, otevřít prostě tu diskuzi, abychom všechny ty aspekty mohli diskutovat na nějaké platformě efektivní a podobně jako Zelení, tady, nebo Strana zelených tady zdůraznila, že tím důležitým aspektem je svoboda volby, svoboda jednotlivce, kterou nepodmíněný základní příjem otevírá. Jak správně řekla, celková zaměstnanost vypadá v současné době jako utopie, takže dnes je třeba se na ty věci koukat ne skrze peníze nebo nedostatek peněz, ale skrze dostatek či nedostatek produkce, která by nám měla zajistit život. A důležité je ten přínos nepodmíněného základního příjmu v celkové změně, jak o tom taky mluvila Táňa Fischerová. Kolega Pán taky zmínil ten tuhý odpor, na který to naráží v neoliberálních kruzích, ale i v kruzích, které by na první pohled vypadají jako nebo jsou nám nakloněny, nicméně se jim to zdá jako podrážející třeba průmysl nebo podnikání. A Táňa Fischerová nakonec mluvila o tom, že mzda by neměla být vnímána jenom jako cena práce, ale podíl na společenském produktu. A to, co tady taky zaznělo vlastně u několika řečníků, že nepodmíněný základní příjem je a znamená uvolnění tvůrčího potenciálu a je to první krok ke změně celkového paradigmatu. A já za sebe bych si na závěr dovolil upozornit na dvě studie Cage institutu, který právě letos a v minulém roce zveřejnil studie, které poukazují na to, co tu taky zaznělo od několika řečníků, ten proces se velmi často diskutuje, že vlastně pokud někomu dáme nějaký základní příjem, tak ho demotivujeme k tomu, aby se něčemu věnoval. Ty studie minimálně v těch výzkumných skupinách naprosto jednoznačně prokázaly, že jakýkoliv ekonomický tlak na lidi je naopak demotivující. A to dokonce tak, že prostě těm lidem se snižuje efektivní schopnost o sobě sami rozhodovat a jsou ochotnější předávat své pravomoci někomu jinému. Takže i tyhle studie, které nemají se základním nepodmíněným příjmem nic společného, prokazují, že naopak to otevření těch tvůrčích schopností je něco, co by nám umožnilo
zvýšit náš potenciál, nikoli ho snížit. No a tak to je to shrnutí, o které jsem se tu pokusil, a nyní bude následovat diskuze s tím, že vybereme tak 2, 3, 4 stručné otázky, připomínky, a pak necháme panelisty, aby se v případě zájmu k tomu vyjádřili. Probíhá to vždycky tak, že ten, kdo má dotaz, tak se stručně představí, abychom věděli, s kým máme tu čest. Vy to víte taky. Takže a pak řekne ten svůj dotaz nebo připomínku nebo nějaký postřeh. Takže prosím, podium je vaše. Tak chtěl bych se zeptat všech panelistů, jestli stručně odpovědět na tu představu, že by všeobecný základní příjem nemusel být jenom finanční, část třeba naturální. Protože už jsme tady mluvili o tom, že jak se stane člověk chudým, chudým se stane jednoduše. Ten, kdo má moc, tak vám zebere prostředky k obživě, to znamená přírodní zdroje, zebere vám informace, prostě nejlépe si patentuje. No a postupně vám sebere i právo, protože když už má všechno v ruce, proč by nezbyl i právo. Takže chci se zeptat, jestli tohle je stav, který je nepřijatelný, jak říkala paní Fischerová, a já se chci zeptat, dokážete si představit, že by základní všeobecný základní příjem byl kombinací naturální dávky, například určité daně z vlastnictví pozemků ve formě potravin, když to bude zemědělec, nebo ve formě financí, když budete firma, budete tam mít sklady a podobně, čili jakýsi kombinace více faktorů. Já bych se chtěla zeptat, jestli by podle vás mělo zavedení základního nepodmíněného příjmu znamenat zrušení ostatních sociálních dávek. A pak, když by to tak bylo, nebojíte se toho, že by to napadlo třeba ústavní soud, podobně jako to v minulosti udělal z důchody, kdy vlastně tvrdil, že musí být důchody více navázané na příjem, který člověk realizoval, když byl výdělečně činný. A ještě druhá otázka. Zavedení toho základního nepodmíněného příjmu nemohlo by podle vás vyvolat inflaci, protože v podstatě by to znamenalo několika mnohomiliardový impuls do ekonomiky, nalití mnohomiliard do ekonomiky, a dle ekonomické teorie vlastně více peněz v ekonomice má v těch dalších krocích vliv na růst cen, takže nevím, bylo by to vlastně naprázdno takového opatření, případně jak byste se tomu snažili bránit. Děkuji. Já se jmenuji Marek Hrubec. Já vlastně organizuju iniciativu za základní příjem v České republice, takže jenom jednou větou. My nepočítáme s tím, že by se jaksi zrušily ostatní dávky, a samozřejmě může se nějakým komplikovanějším způsobem nějaká podmíněná dávka nahradit nepodmíněnou, takže to bude jednodušší, ale žádné plošné škrtání, tak to s ním nepočítám. Nicméně, já bych se rád zeptal přednášejících na jednu věc, která souvisí s tím, co vlastně naznačil Luboš Blaha, když hovořil o tom, že by bylo dobré probírat a realizovat nepodmíněný základní příjem na evropské rovině. A ta moje otázka by měla dvě části. První, do jaké míry se domníváte, že vám může pomoci tato nadnárodní rovina? Ve smyslu, samozřejmě můžete ve svých stranách to dělat na úrovni České republiky nebo slovenské, ale přece jenom někdy to spojení více stran, jaksi ve více zemích, může pomoci. Jako třeba teď v této celoevropské iniciativě, která probíhá ve všech zemích Evropské unie, tak přece jenom je pro nás velkou posilou, zatímco když jsme před lety vedli diskuzi o základním příjmu, tak víceméně byla jenom akademická, zatímco teď se mohla stát veřejnou. Například strana Zelených má, Evropská strana Zelených má základní příjem v programu také, takže zda si myslíte, že by vám mohli pomoci takto, nebo stačí to realizovat v těch jednotlivých státech v rámci té vaší strany nebo hnutí? A za druhé, zda si myslíte, že by mohl být základní příjem financován pouze na té národní rovně, nebo jestli uvažujete, že by mohlo to být celoevropská dávka, jako Filip Vamperis navrhuje vlastně eurodividendum, že by to byla dávka vyplácená plošně v celé Evropské unii. Mohla by být v jedné výši, což by velice vyrovnalo nerovnosti v EU, ale nemusela by to být úplně mechanicky jedna úplně stejná částka, ale přece jenom stejná váha, takže by mohla přispět i k řešení nerovností
uvnitř Evropské unie. Děkuji. A Marku, prosím tě ještě, když jsi mluvil o té frakci zelených, je ještě nějaká jiná frakce, která to má v programu v Evropském parlamentu? Nevím o tom, že by to bylo jaksi explikováno takto plně jako nepodmíněný základní příjem, ale jsou v různých jiných formulace, které vlastně jsou v obecnější podobě, zahrnují tuto myšlenku. Vlastně tak, jak to zmiňoval Táňa Fischerová, když hovořila o zásadnějších změnách, ke kterým by mělo dojít. Takže v těch je to vlastně obsaženo. Ale přece jenom tvorba programu je dlouhodobá záležitost. A pokud to tam nějaká strana měla už dříve, tak vlastně to tam má, ale většinou ty strany, přestože to třeba podporují v mnoha zemích, tak to nestačily teď během této roční kampaně v EU začlenit do toho programu a někdy ty programy se vytvářejí léta. Takže takto. Ďakujem pekne. Tak skúsim na niekoľko, ďakujem pekne za výborné otázky, skúsim na niekoľko z nich svoj názor. Najmä tá otázka toho, že či by boli zrušené ostatné dávky, je veľmi zaujímavá. Proste to je naozaj základná dilema alebo základný rozdiel medzi dvoma koncepciami nepodmieneného základného príjmu. Prvá z nich, a na Slovensku sú takisto takíto zastupcovia, je neoliberálna. To znamená, zrušme celý sociálny systém, ako existuje, a nahradme ho týmto flat benefitom, týmto základným sociálnym príjmom. Takýmto prípade by to bolo vyslovený nezmysel, podľa môjho názoru. To naozaj by bolo to najneoliberálnejšie riešenie a najkatastrofálnejšie, čo by sa mohlo stať, pretože práve tam bolo tá spravodlivosť popretá, to znamená, že by aj tí bohatí, aj tí chudobní dostávali jednu dávku rovnú a tým pádom by to bolo vyslovene nespravodlivé, pretože oveľa viac potrebujú chudobní peniaze ako bohatí, čo je základná logika. Takže nie, nebolo by to určite spravodlivé v tomto prípade. Ale potom je to tá druhá iniciatíva, o ktorej hovoril Marek, tá ľavicová. Myslím, že 99% Európy hovorí o tejto ľavicovej. Táto je naozaj len v hlavách niektorých neoliberálov, väčšinou sa dostane na fóra verejnejšie iba cez internet, keď tam sedia tí takíto poloblázni neoliberálni, ale naozaj v realite existuje iba táto ľavicová a tá hovorí o tom, že doplnenie systému toho sociálneho, ktorý tu už dneska máme. A tu by som nadviazal. V rámci bežných systémov sociálneho zabezpečenia aj na Slovensku, aj v Čechách, aj v bežných krajinách Európskej únie sú tri piliere. Jeden pilier sa volá sociálne poistenie. To je to, čo všetci poznáme, buď dôchodkové, zdravotné alebo poistenie nezamestnanosti. Funguje na báze, že vy odkladáte do nejakého fondu nejaké peniaze a keď máte nejaký sociálny problém, či už sociálna udalosť sa tomu hovorí v teórii, to znamená, že sa vám stane to, že ochoriete, máte nejaký úraz alebo sa stanete neproduktívnym kvôli veku a tak ďalej, tak dostávate túto dávku, ktorá je relatívne zásluhová. Môže mať tam nejaké prvky solidarity, ale zásluhová, to znamená, že koľko odvádzate, toľko dostanete. Tam nie je žiadna sociálna spravodlivosť v tomto, alebo teda nejaká strašná dobromyselnosť. To je proste každého individuálny kalkul. Keby bol každý človek rozumný, tak toto spraví, že si odkladá peniaze na takéto situácie. A akurát to robí štát, pretože nie všetci sme rozumní. To je sociálne poistenie. Toto je úplne mimo toho princípu základného sociálneho príjmu. To je iný princíp. Potom je tu princíp alebo pilier sociálnej pomoci. To znamená, že pokiaľ ste chudobní, pokiaľ máte naozaj vážny problém, tak v tej chvíli nastupuje sociálna dávka, ktorá vám má pomôcť, ale vy musíte preukázať, že ste chudobní. A vtedy vám dá štát tú sociálnu dávku v hmotnej núdzi alebo iné dávky, tomu sa hovorí sociálna pomoc. To je na báze potrieb. Až keď potrebujete, až keď ste naozaj chudobní a preukážete, vtedy dostávate túto dávku. No a potom je tu tretí pilier a ten je kľúčový z tohto hľadiska. Takzvaná štátna sociálna podpora. Štátna sociálna podpora, aby ste si vedeli predstaviť, to sú napríklad rodinné dávky alebo detské prídavky. Asi to máte aj v Čechách, predpokladám, a Slovensku to máme. Aj keď teda zrejme tá výška nebude dostačujúca, ja momentálne mám malé dieťa, 20 eur, koľko to je? 20 eur dostávam tak nejak. Čiže naozaj to nie je nič, čo by ma vytrhlo, teda nie z biedy, mám dneska poslanecký príjem, ale predtým som mal príjem učiteľský, takže v tom čase to bolo asi dôležitejšie. No ale táto sociálna podpora funguje spôsobom, že dáva všetkým tú istú dávku, len preto, lebo si tá spoločnosť váži hodnotu rodiny, povedzme. Takže každý dostane tých 20 eur, hej, či ste milionár, alebo ste ten... To je ten princíp toho, čo vlastne ponúka aj tento základný nepodmenený príjem. To je tá nepodmenená univerzálna dávka, len preto, že si spoločnosť váži nejakú hodnotu rodiny. Ale ja sa pýtam, a nemá si vážiť spoločnosť aj hodnotu ľudského života ako také? Preto si myslím, že v rámci práve tej sociálnej podpory by mal fungovať tento základný príjem ako doplnenie toho existujúceho systému. Čiže naozaj tá otázka je veľmi kľúčová. Nejde o nahradenie doterajšieho systému, ale o doplnenie.
Samozrejme, pokiaľ by nastala situácia, že ten príjem, už raz budeme tak ďaleko, že ten príjem pre každého základný bude 700 eur alebo 800, tak naozaj stráca zmysel, aby sme sa bavili o tých rozlíšeniach, lebo to, že dostačujúci príjem pre každého a nepotrebujeme ďalšie sociálne piliere. Ale pokiaľ by to bola taká nejaká realistická čiastka, tak samozrejme áno. Čiže toľko k tejto otázke, aby som nehovoril dlho, inflácia, už aj dneska existujú sociálne dávky a sociálne benefity všetkého druhu, spomínal som poistenie, spomínal som podpora, pospomínal som pomoc a napriek tomu tie inflačné tlaky nie sú nejaké mimoriadne, čiže očividne ten systém s tým vie pracovať, ale, a to je dôležitejšie, ten kapitalizmus, keby ten systém fungoval v nejakej vyššej výške, keby ten príjem základný bol povedzme tých 300, 400, 500 eur, tak ja som si istý, že ten kapitalizmus by sa zrútil. Preto to nikdy nedopustia, ten kapitalist nebude to také jednoduché, ale naozaj by sa zrútil, to áno. Lebo pokiaľ by ste nemohli ako zamestnávateľ tlačiť do tých špinavých prázdnych ľudí, no oni by vám ich robiť nešli, vy by ste museli tým pádom platiť viacej, ono by sa vám to zrútilo, lebo zrazu by nemohli mať 90% návratnosť a takéto zisky, aké majú dneska tie korporácie, a zrazu by museli byť solidárnejší a to už by bolo veľký problém. Najvyššie, ak by ste chceli vôbec odfinancovať túto vec, tak potrebujete ťažkú distribúciu. To nie je len tak, že ako hovorí sa, aj pani kolegyňa spomínala, že peniaze sú. Áno, sú, ale sú zle rozdelené. A oni sa tí bohatí ľudia nebudú len tak teraz predbiehať v tom, kto hodí teraz do toho klobúka viac peňazí. To naozaj treba z nich dostať politikou. A to nebude také jednoduché opäť, čiže, alebo korupcia. Všetci hovoria, však toľko korupcie, tak to môžete odfinancovať, stačí prestať kradnúť. No hej, ja by som bol najradšej, keby som vedel teraz všetkých tých zlodejov, ktorí existujú, ako presvedčiť o tom, aby prestali kradnúť, ale za prvé ich nepoznáme, to celé anonymné, za druhé ťažko povedať, ako tú korupciu vyriešiť, že kým tu korupcia je, tak ťažko vyriešime tento problém, ale áno, ak by sme vyriešili korupciu, tak máme vyriešený problém. Čiže tam je veľmi, veľmi veľa problémov, ale peniaze sú, len sú zle rozdelené a aby sme vôbec tento príjem mohli odfinancovať, tak by to predpokladalo ťažkú redistribúciu od bohatých chudobným a to je naozaj revolučný projekt, ale ja práve preto ho podporujem. A tu by som sa opril o myšlienku Antonia Negriho, to je známy postmarxistický filozof, ktorý hovorí o trhlinách v systéme. Dneska naozaj tá hegemónia neoliberálneho myslenia, toho darwinizmu, toho, že bojujeme o život a len lepší zvíťazia a tí slabší nech sa podejú niekam, tak toto práve by mohla byť krásna trhlina v tomto systéme, že práve na veľkú, to hovorím si, že v Čechách také porekadlo, na veľkú dieru, veľkú záplatu, toto sa mi páči na tom zákonnom príjme, že je tak kontraintuitívny z hľadiska toho bežného rozmýšľania, toho produktivistického, toho kapitalistického a práve to sa mi na ňom páči, že vytvára tú trhlinu to myslení v tom, že naozaj sa zamyslíme, je celý život sa má točiť o tom, koľko teda sa narobíme, má to byť o tom, alebo by to malo byť naozaj umožnené každému človeku venovať sa zmysluplnej činnosti, lebo a to pani kolegyne viaceré hovorili, to proste, keď niekto píše básne, alebo keď sa stará o deti, alebo keď čokoľvek robí, všetko je práca, len trh to nedokáže oceniť, trh dokáže fungovať len s veľmi úzkou predstavou práce a toto by sme mali ponúknuť a toto by bola hudba budúcnosti, ktorú verím ako ľudstvo musíme raz niekedy sa k nej dopracovať, aj keď žiaľ dneska sa práve vzdialujeme od tejto vízie a to ma veľmi, veľmi mrzí. Čiže keď sa hovorilo, aj kolega hovoril o nepodmienenosti, tak v takejto forme to máme na mysli. Nie je to odmena za prácu, ktorá dneska nie je v kapitalizme platená. Je to umožnenie tej slobody aj nepracovať. Paul Lafargue, to bol francúzsky socialista, myslím, že zať dokonca Marxov, alebo respektíve zobral si ho dceru za ženu, neviem ten vzťah pomenovať, tak on hovoril práve na lenivosť, čo v kapitalizme znie až úplne desivo, že lenivosť môžeme oceniť, ale áno. Tá lenivosť nikdy nie je lenivosť, že by si teraz nehybne ležali na gauči. To je vždy nejaká práca, ktorú vykonávate. Otázka je, že či ju dokáže spoločnosť oceniť alebo nie. A ja si myslím, že každý človek by mal mať tú slobodu. A áno, myslím si, že nikto by nemal hľadovať, nech už je akokoľvek lenivý. To by nemal nikto. Čiže to je tá základná ľudská dôstojnosť, to je to základné ľudské právo, už len preto, že je človekom. Dobre, a tú európsku oblasť, Marek, inak chcel by som takisto veľmi silne ocenil Marka Hrubca, takisto ma k tejto myšlienke privedel svojho času aj svoju filozofickou knižkou, aj viacerými prekladmi Fan Paris a tak ďalej. Čiže z hľadiska jeho otázky, ja si dokonca myslím, že Európa je v tomto prípade kľúčová. Pretože to, čo zažívame v postkomunistických krajinách, či už na Slovensku, alebo v Čechách, ale aj v Poľsku, Maďarsku, ešte ťažšie to na východ, taká silná hegemónia, mediálna manipulácia, silná hegemónia toho darwinistického myslenia, že keby tieto prúdy nechodili k nám od západu, kde predsa len majú tú tradíciu niekoľko desaťročí toho sociálneho štátu a akého takého sociálneho zmieru, aj keď tam tiež je ten neoliberalizmus stále silnejší, tak ono by to u nás nikdy nevzniklo. U nás sme tak strašne masírovaní
tým darwinistickým, že iba silnejší zvíťazí, úspešnejší a všetko, čo má byť trošku solidárnejšie, tak je to trestanie úspešných, trestanie bohatých a podobne. Asi to poznáte aj v Čechách, na Slovensku je to veľmi, veľmi masívne. Tak to keby nebolo Európskej únie alebo toho západného vplyvu, tohto progresívnejšieho myslenia, tak ja sa obávam, že by sme mali veľký problém to vôbec presadiť. A kolega zo strany Zelených spomínal, že hovorí svoj súkromný názor, takisto hovorí svoj súkromný názor, toto nie je názor strany Smer. Ja veľmi silne bojujem za túto myšlienku, ale presne v tomto neoliberálnom prostredí sa nečudujem, že väčšina kolegov uvažuje celkom inak. Takže naozaj to, čo dneska robia tí, ktorí podporujú všeobecný základný príjem, je tak trošku taká avantgarda, aby som použil pojem ešte z takých tých starších čias, taký predvoj. A predvoj možno k revolúcii, aby som bol ešte ďalší a to tu bolo spomenuté. Ale nechcem tým teraz, teraz hovoriť o nejakých tých marxisticko-leninských ideológiách. Naopak, toto je predvoj k revolúcii slobody. A to si myslím, že by sme mali za ním bojovať všetci. Ďakujem. Já tedy navážu, začnu tím, co se ptá tam kolega Ivan Mikoláš, to znamená kombinace vlastně finančního a naturálního plnění. No, tak stanovisko strany, zatím jsme o tom mluvili, zvažovali to, ty naturálie pouze ve vztahu, dejme tomu, k volně dostupnému internetu pro všechny a tak dále, takovéhle věci spíše jako strukturální, ale dál jsme se v těch diskuzích, co já aspoň vím, jak moc nedostali a já za sebe si myslím, že jako třeba, že by se to vyplácalo v poukázkách na jídlo, nemyslím si, že je to osobně, teď je to můj názor osobní, že by to bylo zrovna praktické a pokud s tím svobodu, tak ať si s tím každý dělá s pominutím, co chce a pak jsou lepší peníze, jo? Ale říkám, to je můj názor osobní. Jinak pak mě tam zaujala, právě navážu na tu bezpodmínečnost, to je právě to podstatní, ta nepodmínečnost, že si to nemusím zasloužit. Jsem prostě člověk, tak si to nemusím zasloužit, to opakuju kolegu, ale to má aspekty velmi důležité, třeba psychologické a sociální, protože člověk, když se dostane do průšvihu dneska, třeba přijde o práci, je nemocný, starý, nikam ho nechce, nikdo ho nechce, lítá po desátým, po desátý, deset konkurzů týdně a pořád nic a už je to po roce, ten člověk ztratí jako sebevědomí jako člověk. A v okamžiku, kdy ještě musí lítat po těch sociálkách a po dalších úřadech, kde se v podstatě musí doprošovat a vyplňovat ty papíry a chodit se hlásit, tak skončí lehce na ulici, skončí, jo, teď zrovna se, teď konec se řeší v podstatě paralelně s námi problematika bezdomovců, tak je to právě o tom, proč si nedojdete na sociálku, proč, když je ta možnost, ale žil někdo v té situaci, my právě chceme, aby ty lidi nestratili důstojnost a lítání po sociálkách je opravdu si myslím ztráta důstojnosti nebo dokazovat, že skutečně mý děti nemají co jíst. Tohle je prostě to, co je, tohle mě i Pirátům přijde naprosto nepřijatelný a proto nepodmíněný, proto nepodmíněný. Tak, jakmile tam dáme nějakou podmínku, tak už to ztratí smysl. No a, jo, a bitcoiny, pirátské téma. Přímo ve vztahu k základnímu příjmu, takhle specificky jsme to neřešili, ale bitcoiny a vůbec alternativní měny je samozřejmě věc naprosto úžasná. Já tomu tolik nerozumím, protože to je trošičku, jsem zaměřená jinak, ale obecně, když jsem mluvila o tom peníze versus produkty a ekonomika z jednoho z druhého pohledu, no přesně, no, jako nějaké podobné nezatížené alternativní měny, ale to zase už jako není ani moc o té Evropě, ale spíš, no tak jako máme velký dluhy, teď řeknu něco hrozného, ale no tak co, no tak je nezaplatíme, nebo jo, ty nemyslím osobně, ale každopádně, proč bychom měli hrát tu hru, která odírá lidi, kteří vytváří hodnoty.
A to nejde o to, že bychom měli mít všichni stejně. Naopak, já si myslím, že prostě kdo chce mít hodně, no tak bude dělat a bude bohatý. A jako mě to nebude stát za to, že budu chtít dělat to, co mě baví a kde se budu realizovat, no tak si vystačit třeba s tím základním příjmem a případně s nějakým tu a tam nějakým přivýdělkem. Ne protože jsem líná, ale protože chci dělat něco, co mě naplňuje. Tak a opravdu, jak už jste říkali, společnost většinou ty nejvíc kreativní věci a užiteční opravdu neohodnotí. My ženský o tom něco víme, že jo? Takže ty mi skončila. Jsem na řadě. Já budu stručná, protože někteří mí kolegové už odpověděli ty důležité věci, já jenom navážu na ten dluh. Já si stejně myslím, že se musí jednou prostě udělat čára a zrušit většinu dluhu a hlavně není možné, aby se platili úroky z úroků a úroky z dluhu. Takže k tomu dříve nebo později prostě musíme dospět, protože to nemá žádné řešení. Ale k tomu taky, já nemám promyšlený to nefinanční plnění, ale jenom tak jako z vody, když o tom přemýšlím, nepovažovala bych to za úplně ideální, kromě možná toho internetu, jak jste to diskutovali, protože zaprvé ty peníze jsou svoboda, že si člověk prostě může koupit to, co potřebuje a to, pro co se rozhodne. A tam už by to bylo určité omezení, už třeba tím, že bych si musela vzít tuhle bramboru a ne jinou třeba. Nebo, takže já to nemám promyšlený, jenom z fleku říkám, že zatím se mi zdá, že by to nebylo ideální. A ta nadnárodní rovina, já ji považuji za stejně důležitou jako kolegové, protože my jsme součástí Evropy. Já tady sice dnes vlastně mluvím jako politik za politické hnutí, ale naše hnutí staví zase na tom ze spoda, na tom rozvoji toho občanského a umožňuje, otevírá svými programy rozvoj toho občanství. Takže pro mě ta Evropa je především spolek občanů, kteří už jsou dál v mnohem než politici, kteří nás velmi často sužují už jenom tím, že nemají žádnou fantazii, a to ani levice, jak už jsme řekli. A stále prostě jsou v tom zajetí, jak veverka v kleci těch stejných myšlenek, no to nejde, protože to vlastně, já když někomu řeknu, co chci, tak oni řeknou, ale svět vypadá úplně jinak, vypadá takhle. Já říkám, a líbí se vám ten svět? No ne, ale je takovej, ale z toho se nikdy pak nedostaneme, pokud se aspoň v myšlení neposuneme dál. Takže samozřejmě to spojení v Evropě je důležité. A ten nepodmíněný, já si myslím, že je dobré, že se říká nepodmíněný, protože není ničím podmíněný. Já jsem tady zmínila matky v domácnosti, ale nemyslela jsem to jako odměnu, jak jste zmínil, že je to odměna za to, že oni se starají o děti. Ne, to jsou lidské bytosti, které dělají něco nesmírně důležitého, vychovávají další lidské bytosti a mají právo na to, aby je mohli vychovávat. To je nepodmíněný příjem. A to poslední, já jsem velký zastánce všech měn, tím skončím. Já si myslím, a teď se to ve světě hodně rozvíjí, že ta místní měny začínají být velmi, velmi nadějné pro budoucnost, protože nebudu teď vysvětlovat princip místních měn a negativního úroku, ale to oživuje život v místě, práci v místě a oživuje to vlastně zanedbané a už zničené třeba venkovské oblasti, ale i jiné. A jsem proto, aby bylo hodně místních měn, aby byla národní měna, v našem případě dejme tomu koruna, a v Evropě euro, jako ta měna, kterou bychom komunikovali v Evropě. Mně se to zdá jako ideální, a v jaké měně by byl vyplácen nepodmíněný příjem, protože potom na to hodně to nebudu říct. Tak já taky využiju toho, že většina těch věcí už byla na ně reagováno. Na druhou stranu se vrátím úplně na začátek k tomu, jestli naturálně, nebo jaký by měl být vztah třeba mezi proporcí naturálně, finančně, protože to zrovna je jeden z těch detailů v uvozovkách, o kterém docela dost jsem intenzivně přemýšlel, a tady už budu mluvit spíš za sebe. Kolegové, někteří se představili, já jsem to neudělal, já jsem tedy svilní profesí chemik, takže jsem zvyklý spíš pracovat jaksi s dokazatelnými věcmi, s čísly, a omlouvám se kolegům, kteří jsou v oblasti, řekněme, společenských věd, ale pouhé nadšení mi většinou nestačí, protože v chemii, když chcete, aby
nějaká reakce proběhla, tak na ní můžete myslet, jak chcete intenzivně, ale když proběhnout nemůže, tak ji nezískáte. Čili mě právě proto přitahují ty praktické otázky, protože si myslím, bez jejich promyšlení přinejmenším, nebo alespoň vytvoření nějakého koherentního modelu, není možné se posunout dál. A zrovna speciálně ta otázka toho poměru naturálního, finančního, je jeden z těch bodů, kde si myslím, že můžeme určitým způsobem přispět, protože tady takové pokusy byly vlastně k mzdě, kterou člověk dostával v penězích, tak při poměrně komplikovaném systému, který za toho reálného socialismu existoval, tak dostával ještě spoustu věcí mimo peněžně, ano, v podobě, a jestli je využíval, nevyužíval, to byla jiná věc, v podobě podpory veřejné dopravy a tak dále, v podobě levného bydlení, podporovaného bydlení. A ukazuje se, ukázalo se to dost jednoznačně, že lidé to, co dostávají touto naturální formou, tak to vlastně jakoby nepočítají. Považují to po nějaké době relativně krátké, co to je nějakých 40 let z tohoto pohledu proti věčnosti, tak po nějaké krátké době to začnou považovat za něco zcela samozřejmého a začnou se srovnávat v té finanční rovině. Čili už z tohoto důvodu, a teď samozřejmě beru i ty argumenty ohledně té svobody a důstojnosti, to je samozřejmě velmi důležitá věc, ale i z toho prostého pohledu, pokud by to bylo vyloženě naturální, protože tam bych se já třeba přimlouval, internet je určitě hezký, ale já bych se spíš přimlouval třeba za naturální zajištění bydlení, které by bylo nezávislé na finanční situaci toho člověka, to mi přijde přece jenom, i když asi to je tím, že jsem už starší, ale přece jenom mi to přijde bazálnější tedy než ten internet zadarmo, tak to si myslím, že by to tam jistý smysl mělo, ale velmi brzo by zřejmě, a tady právě jsou ty naše zkušenosti jistým způsobem negativní, velmi brzo by začalo asi docházet k tomu, že by si řada lidí toho naturálního bydlení přestala vážit. Že by ho začali brát natolik jako samozřejmé, že by to tu společnost začalo zatěžovat, protože přesně tyhle zkušenosti vlastně máme tedy, já i osobně, protože pracuji teda jako předseda bytového družstva, takže to trošku znám. A to je jedna taková věc. Druhá věc, která mě zaujala, byla ta otázka potom, jestli by zmizely dávky. No, samozřejmě pravděpodobně některé dávky, ale ono se to netýká jenom dávek, ono by se to muselo týkat i celé struktury mzdového systému, by se museli přinejmenším proměnit. Jestliže by existoval nepodmíněný základní příjem ve výši, která by zajišťovala decentní živobytí, tak pravděpodobně by odpadla podpora v nezaměstnanosti. Proč by potom měla být podpora v nezaměstnanosti? Jestliže argumentujeme v brožuře, že by to zjednodušilo systém vyplácení dávek, no tak bychom se asi museli smířit s tím, že některé dávky by přestaly existovat. Některé asi ne, ty specializované, které jsou v případě nepohyblivosti a podobných záležitostech. Ale některé ty základní, které jsou prostě v tom bazálním systému, bych se museli odbourat. To jsou právě věci, nad kterými si myslím, že by se mělo počítat, protože říct jenom dáme každému 6 000 a 6 000 není, nezajišťuje měsíčně dobré živobytí, ale řekněme, v nějaké rodině, když se to poskládá, tak by to možná zajistilo. Dáme každému občanu 6 000 měsíčně, znamená 600 miliard měsíčně v tomhle státě, krát 12. Jako ono, co to hezky řekne, že peníze nejsou důležité, ale právě chceme-li prosadit tu myšlenku, tak ji musíme promýšlet i do takovýchhle pro nás v tuhle chvíli nepříjemných detailů. Příjemnější je samozřejmě říct, peníze jsou a peněz je dost. V zásadě je to pravda, ale je třeba spočítat, kolik by vlastně jakoby ubylo na vyplácení třeba těch stávajících dávek, jak by se to muselo přepočítat, jak by se muselo pracovat na změně mzdového systému. A je to hezké říct, systém by to položilo, protože by neměl kdo uklízet smetí. Ale to by položilo i nás? Jenom upozorní, prosím vás, omlouvám se, vy jste se přeřekl 600 miliard ročně. 60. Nebo 60 měsíčně. 60 miliard měsíčně. 60 miliard měsíčně, jo, samozřejmě. No i tak je to dost, i tak je to. Jo, samozřejmě, přeřekl jsem se, jak jsem myslel už na té rok dopředu. Já jsem původně myslel na 80, tak mi to vyšlo na
poměrně kulatou částku, že to teda bylo 8 tisíc, to bylo těch nějakých 300 euro, co tu zaznělo v tuto chvíli, tak tam by to teda bylo krát 12, jo, takže to je docela dost. Ale i tak, ať už by to bylo jakkoliv, tak je to poměrně značná část a určitě by to muselo se objevit v těch dávkách. A pokud je o naturální dávky, no, tam právě by se vytratil ten aspekt svobody. Já bych řekl, že mně se na tom právě zdá nejdůležitější to, že by to rozbilo ten kasárenský systém, ve kterém všichni vlastně od mateřské školky v podstatě žijeme. A to by bylo na tom nejkrásnější. Ale možná právě proto souhlasím s kolegou, že to ten systém se pokusí nikdy nedovolit. Všechno. Tak za sebe řeknu, že naturálie určitě ne, jako vůbec mi nepřijdou kompatibilní s tou myšlenkou základního příjmu. Už i na té rovině svobody, jo, prostě představa, i kdyby to měla být třeba byť jenom poukázka na potraviny, tak už to znamená, že se pro ní musím někam dostavit, jo, nebo prostě nechat si ji poslat na nějakou adresu. Když nechci mít adresu, nechci být dosažitelný, prostě chci mít jenom třeba někde zřízený účet, to je projev mé svobody, jak já chci prostě žít a to by bylo tímhle omezováno, kdybych si musel chodit někam pro bramboru nebo si někam nechat zaslat složenku. V podstatě tak paradoxně jediný člověk, který ho znám, který by mu mohlo vyhovovat to, že by to bylo nepeněžní, byť částečně člověk, který žije asi 7 let v jeskyni ve Španělsku a tuším, že posledních 6 let se nedotkl peněz. Jo? Skutečně prostě, když se najde na ulici, obejde širokým obloukem a nepřijímá. A co se týká té evropské úrovně, tak určitě neočekávám za žádných okolností, že by v prostředí České republiky nebo i našich sousedních zemí Polska, Slovenska se mohlo urodit prostě tak sofistikovaný prostředí, že by tady základní příjem vlastně jsme si prosadili ze svého vlastního uvědomění a z našeho nějakého společenského prostě snažení. Jo? Pokud k tomu dojde, tak věřím tomu, že to bude prostě vliv nějakých evropských struktur a případně nějaké západní vzdělanosti, že se to podaří nějakým způsobem někde aplikovat. Určitě teda jsem stoupenec toho, aby to bylo na evropské úrovni jako model pro zbytek světa a nejlépe samozřejmě na globální. Nevidím samozřejmě jakoby možnosti nějaké současné aplikace. Co se týká té nepodmíněnosti, tak to je taky zásadní záležitost. Prostě, kdyby to mělo být jakýmkoliv způsobem podmíněno, bude to úplně asi jiný koncert. Ta nepodmíněnost, tady se hovořilo často o práci a o odměně prostě za nějaké aktivity, ale my si musíme uvědomit, že jsou tady i další věci, aspekty jako nerostní suroviny nebo čistota životního prostředí, které vlastně by měly náležet rovným dílem i v tom takzvaném jakoby liberalismu, že jsme se odklonili od těch úplně kořenů liberalismu, které hlásali, že třeba jako základní věc jako půdu nelze vlastnit, tak prostě tyhle myšlenky jsou mezi liberály dávno zapomenuty a prostě půda je rozparcelována, někdo z ní těží prostě ty produkty, někdo to zpeněžuje a někdo to pouze obdělává a má za to prostě nějakou mzdu. Takže stejně tak jako nerostné bohatství, které má Česká republika a byť ho třeba rozprodala nějakým soukromým prostě těžařům, tak já si myslím, že prostě to je věc, která náleží prostě nám všem a stejně tak jako na Aljašce prostě financují základní příjem z prodeje ropy, který tam těží, tak si myslím, že by stejným způsobem právě měl být, podle mého by měl být ten základní příjem nepodmíněný, koncipován právě jako podíl jednotlivce na těchto zdrojích, které prostě jsou univerzální a měly by náležet každému z nás. Stejně tak vlastně třeba i
zdanění prostě nebo nějaká efektivní jakoby složka, jak ty prostředky získávat, tak samozřejmě daňovým zatížením právě třeba těch firm, které prostě produkují zásadně nějakou formu znečištění, prostě, které nás opírá prostě o zdraví a o spokojený život. Pak jsem se chtěl ještě vyjádřit k myšlence, a teď jsem vypomněl, jak nebudu zdržovat a předám slovo dále. Takže já děkuji, slyšeli jsme tady hodně zajímavých myšlenek, především o tom, jak je nutné změnit to současné paradigma, především toho pohledu na svět jako nějaký boj o život. Přičemž je zajímavé, že když se bavíme o boji o život, tak většinou tohle míří k těm chudým nebo k těm nižším vrstvám společnosti. Když se podíváme na ty nejvyšší patra společnosti, tak tam se o žádném boji nemluví. A to, co vlastně ty první skutečně kapitalistické zákony směřovaly k tomu, jak aspoň trochu ten boj na té nejvyšší úrovni nastartovat. To znamená, jak udělat ty antimonopolní pravidla tak, aby ti nejbohatší se nespojovali prostě proti všem, ale aby taky trochu, aspoň trochu soutěžili, tak jako soutěží ti chudí. A bylo dobré, že zaznělo ta chvála za Hálky, jak o tom psal už Bertrand Russell, nositel Nobelovy ceny za literaturu, velký filozof, matematik, který právě říkal, že kdyby měl být pyšný na něco ve své budoucnosti nebo v svém životě, co by ocenili, tak bylo to, že studenti Oxfordu jednou ve svém životě pochopí, že práce není všechno a že lenošení a tvořivé lenošení je krásná věc, že to by mu úplně, ale úplně stačilo ke spokojenosti. Takže já doufám, že právě ta spolupráce místo boje, správa občin a to, že budeme ten náš společný ty naše společné zdroje využívat k tomu, abychom všichni si zajistili společně nějaký důstojný život, že to nebude jenom taková utopická vize, o které tady mluvíme, ale že právě ty aktivity, které tady v současné době probíhají, budou nějakým krokem, který tohle paradigma změní a zavede aspoň minimálně na začátku ten diskurs, o kterém budeme diskutovat. Já vám děkuji za pozornost, děkuji našim řečníkům za to, že k nám přišli a že tady mluvil a myslím, že budeme mít teď určitě ještě chvíli čas tady mezi sebou diskutovat, jak je to konec konců většinou zvykem. Takže děkuji pořadatelům, tady jsou nějaké materiály, prosím při odchodu zapište se do té prezenční listiny, ať můžeme prokázat, že jsme fakt jako dobrý a že podobné aktivity se mají organizovat. A sledujte další programy Pražské školy alternativ. Děkuju, pěkný večer.